Mám tak zničené vlasy. Jak to děláš, že tvé jsou tak krásné? To já ne, to má nová péče Šauma. Inovace od Schwarzkopf. Regenerační přípravky Šauma pro větší pružnost, o 90% menší lámavost a 80% silnější vlasy. Tak proto stojí všichni muži ve tvé frontě. Nové regenerační přípravky Šauma. Profesionální péče o vaše vlasy.